Chtěli byste vědět, jak se na táboře staví TP? Máme spoustu odborníků, který vám to rádi vysvětlí. Nejdřív se vyřežou klády. Takhle do kolečka a dá se přes to plachta. Nejdřív se obváže nejdřív provaz a pak se běhá okolo, to se sváže a pak se na to dá plachta. Sledovat holky, jak staví TPčko, to je nezapomenutelný zážitek. Váží to dost kilo, poměrně, protože ta plachta je veliká. A dá to i práci to rozmotat a nějak se tam naštelovat, aby to drželo a vypadalo to aspoň trošku k světu. A ta plakta se srole okolo těch klacků. Pak se na to postaví pár lidí a musí tam, že ho takhle tam dát někdo, aby se to spojilo. A je to cool. Mohl bys pomoct stavět typíčka, ne? Mohl by vykopat latrínu, jestli ví, co to je.